Praha hlavní nádraží. Největší osobní železniční stanice v Česku, propojující téměř všechny tratě, co vedou do Prahy a z Prahy. Jeho násobné tunely na severu a na jihu však ještě před 15 lety nebyly samozřejmostí. Konkrétně čtyřkolejka na severní straně. Ta se otevřela až v roce 2008. Do té doby se na hlavní nádraží jezdilo dvěma jednokolejkami, které kopec Vítkov objížděly ze dvou stran. Za prvé Hrabovská spojka, tu jsme viděli v minulém videu, od hlavního nádraží velice strmě klesala až k nádraží Masarykovu. Tento sklon způsoboval po celou dobu provozní komplikace, nehledě na to, že se trať napojovala jen na dvoukolejku ve směru Libeň a tudíž se touto cestou vlaky nedostaly na jiné tratě. Pro spojení Vysočan a Holešovic tudíž vznikla trať po jižním úpatí kopce, takzvaná Stará Vítkovská trať. Zahrnovala jeden tunel a tři mosty, měřila asi 4 km a dnes jezdí částečně cyklostezka, která nás vybízí ke vzpomínkám. Nechme se vtáhnout. V 19. století nebylo vlastnictví železničních tratí zdaleka tak jednotvárné jako dnes. Každá společnost si budovala vlastní koncová nádraží v různých částech města a pokud to nedostala přímo nařízeno od vlády, často tratě ani nebyly vzájemně propojené. Jednou ze světlých výjimek je ale hlavní nádraží. Zde se v letech 1871 a 72 setkaly dráha císaře Františka Josefa na jich na Benešov a turnovsko kralubsko pražská dráha na sever na Neratovice. Každá měla sice vlastní nástupiště a vlastní výpravní budovu, ale jako takový základ společnému nádraží to jistě posloužilo. Místo dnešního desetikolejného mostu si představme podstatně jednodušší most tříkolejný, kterým překonáváme Seifertovu třídu a o pár desítek metrů dále se ze tříkolejí stává jedna, která o samotě překonává hlubokou ulici Husickou. Na rozdíl od Hrabovské spojky se nicméně jednalo o plnohodnotnou trať. Nečekejme tedy žádná výrazná klesání či stoupání, ale naopak si všimněme, jak se jemnými oblouky vyne podél úpatí kopce Vítkov. Rozumný rozpočet i projekt, který ztratí počítal jako s dlouhodobou, si mohl dovolit i drobný tunel. Jakmile bylo potřeba stočit trať na sever k Vysočanům, probourali kousek východní části kopce. Dnes ústí k vyhlídce na železniční megakřižovatku Krejcárek, ale ve své době šlo o prostou jednokolejnou trať zalesněným územím. Od tratě na Masarykovo nádraží dělila převážně zahrádkářská kolonie. Postupně k nám klesá silence z Ohrady, tehdy ještě bez tramvaje, a kříží nás jak jinak než úrovňově. Všechny zdejší zbytky různých na prvních pohled nahodilých kusů silnic byly totiž připojeny na místní úrovňový železniční přejezd a to po celou dobu téměř do uzavření tratě. Tím se dostáváme do poslední části naší cesty. Cyklostezka zde prakticky bez návaznosti končí a podél námi sledované tratě pokračuje pouze polní cesta. V místě v původní tratě je stále ale železniční kolej, Dokonce na ní lze čas od času zahlédnout vlak, který tudy výjíždí do depa Libeň, kde dodnes probíhají údržby vozidel od Regionov až po štádlery Leo Expressu. Spojka do depa se ovšem po několika stech metrech odpojuje od původní výtkovské tratě a my tak můžeme pokračovat dále po již zmíněné polní cestě. Ta svým netradičným povrchem stále odkazuje na svůj historický původ. A po delší cestě zaroslou opuštěnou krajinou potkáme výhled na několik nových tratí nového spojení. Jak jsem říkal na začátku, původně je celá Vítkovská trať v součástí turnovsko kralupsko pražské dráhy v roce 1872 dostavěné v úseku Vysočany hlavní nádraží. Starší je jen olomoucko pražská dráha, která končila z Libně na nádraží Masarykově. Všechny stavby v okolí jsou tedy výrazně novější. Výjima tohoto jediného mostu, který už tehdy zajišťoval bezkonfliktní křížení dvou zmíněných tratí. A samozřejmě nemám na mysli tříkolejný most, ale jednokolejný most. Jeho štorzo nám stále připomíná zcela původní trasování Vítkovské tratě. Postupně byla i tato dlouhá trať napojena na nádraží Libeň, právě pomocí koleje, která stále připojuje Libeňské depo. A při výstavbě spojky na Holešovice došlo i k připojení třetí tratě na tento jednokolejný most, který přežívá na hraně kapacity až do roku 2008, kdy bylo otevřeno nové spojení, jako známe dodnes. Tím končí historie Pražského hlavního nádraží. Doufám, že vám tato procházka otevřela nové obzory. A pokud je neotevřela dostatečně, přijďte se sami podívat na tato více či méně opuštěná místa. Za mě patří Vítkovská trať k největším perlám pražské železniční historie. No a mezi tím se na vás budu těšit u dalšího videa. mus Metrobus.